první poločas jsme totálně byli úplně bez duše, bez ničeho, neměli jsme vůbec nic, protože Jičín byl na balónu, byl všude první a tím nás první poločas přehrál. První gól byl z toho, že byla špatná přihrávka už ze středu hřiště, kde jsme pak dostali gól na 1-0. Druhý gól byl vlastně víceméně o tom, že kluci si zase nepohlídali hráče, takže byla z toho penalta 2-0. To mohl vyřešit ten náš hráč úplně jinak, ale bohužel tam šel tak, jak tam šel. V kabině jsme se nějak jako odhodlali a s trenérem jsme si o tom jako popovídali. Řekl jsem jim, aby zašli hrát důrazně, zašli hrát kombinačně a zašli hlavně dávat góly, ne, že tam je jako každý solista. Já jsem běžel do velkého vápna a kluk mě vzal přes balon, možná mě vzal i trošku přes nohy a rozhodčí odpískal penaltu. Takže jsem si ji vzal, což mě jakoby hodně pomohlo, že jsem si tu penaltu mohl kopnout. Ale měl jsem štěstí, protože mě vlastně brankář vystihnul směr, takže to bylo i takový se štěstí. Pan Kašpár dal gól na 2-1, kde najednou prostě už od začátku, co jsme začali hrát druhý poločas, tak ty kluci začali hrát. A stalo se to, co jsme chtěli všichni a dali jsme gól na 2-2. Vlastně já jsem běžel pak jakoby sám na bránu, jenom jsem zvednul hlavu, kde si golman a umyslel jsem to po zemi. Kde kluci začali hrát, začali zase znova víc presovat, kombinačně hrát, no a odměna z toho byla gól na 3-2. Během 5 minut jsme otočili zápas 2-0 na 3-2. Já jsem se snažil to kopnout do malého vápna, aby to prostě někdo vedl hlavičkou nebo tak. No já jsem tam jenom běžel ze středu, kde Kašpír táhl po lajně, jenom mi to dal pod sebe a jsem tam do prázdný doklep. Pak znova krásná přihrávka po lajně, kde ji dostal znovu Adam Kašpár, obešel si hráče, centr a Michal Bartoníček dával na 4-2. A pak se to nakopávalo tady na pravý křídlo Randu. A ten to nakopával na Kašpiho. A já jsem to jakoby jenom dorážel, no, takže jakoby dobrý. Postavu 4-2, místo toho, aby jsme začali hrát znova do plných nebo hrát trošku v klidu, tak kluci trošku polevili. Kde jsme dostali bohužel gól na 4-3 a bylo to do konce zápasu hodně takový hektický, ale zvládli jsme to a vyhráli jsme a jsme rádi, že to tak dopadlo. Co říkal soupeřů brankář, takový malý kluk a byl to šikovný? Jo, byl šikovný, ani jsme v prvním poločase, ani v druhém moc nestříleli. Ale když už jsme vystřelili, tak to všechno měl. Kluci mají od nás velkou pochvalu, že nesložili zbraně a hráli do posledního hvizdu. Nemyslím si, že jsme předvedli nejlepší výkon, ale nakonec jsme to dokázali urvat do vítězného konce. Soupeř byl kvalitní, ale porazili jsme.